Ahoj děti. Ve třetím díle Matýskovy matematiky se již nacházíme na straně 50, která je nadepsaná D6 a začínáme prvním cvičením. Prosím, přečtěte zadání. Výborně. Přečti, spočítej a napiš. Takže to bylo zadání cvičení a teďka zadání slovní úlohy. Kája má osm jahod a šest jahod rozdál. Šárka má osmnáct jahod a šest jahod rozdala. Kolik jahod zůstane šárce a kolik Kájovi? Vidím otázku, hnedka si beru pravítko, pěkně pod vytrhneme otázku a budeme počítat. Tak, kolik jahod zůstane šárce a kolik kájovi, ale tady je kája napsaný dřív, tak já se budu nejdříve zaobírat kájou. Takže kája, kde pak jsou informace ke kájovi? Má Osm jeho, tady je kája, takže to patří k němu. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm prázdných koleček zde bylo. Nejdřív nakresleno a šest jeho, což s nimi udělal, rozdál. To znamená, že mu ubili, takže se nic nepřimalovávalo, ale škrtalo bez jedné, bez druhé, bez třetí, bez čtvrté, bez páté, bez šesté rozdané jahody. No a kolik Kájovi zůstalo? Takže má, nebo měl osm. Když rozdával, tak ubíráme mínus, taky jsme škrtali. Škrtali jsme šest, rovná se dvě. 8 minus 6 rovná se 2, takže já mohu odpovědět, Kajovým zůstanou dvě jahody. No a teďka na tu šárku. Informace jsou tady. Má, aha, ne 8, ale dokonce 18 jahod. Takže k těm 8 ještě 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 2, 13, 14, 15, 16, 17, 18. No a 6 jahod rozdala. Takže podobně jako u Káje, rozdáváme, škrtáme odzadu, bez jedné, bez dvou, bez tří, bez čtyř, bez pěti, bez šesti rozdaných jahod. Takže šárko, kolik pak ti zůstalo? Měla z osmnáct, rozdávala z mínus, rozdala z šest, rovná se... No, tady kdyby to bylo, tak to vypadá úplně stejně jako nahoře, jenže je tady o těch 10 více. Takže ne 2, ale 12. Takže šárce zůstalo 12 jahod. Tak tohle není zase tak úplně těžké. Přece jenom se podíváme na řešení. Ano, máme to úplně stejně. A teď si říkám, proč to tady vlastně je. Aha, já už asi vím. Tady je, vlast, tady je příklad 8 minus 6. A tady je vlastně příklad také 8 minus 6. On mi ten příklad může pomoci. Takže když já budu mít třeba 14 minus 3. Já tady vidím příklad, který mi může pomoci, ten si v hlavě vypočítám a potom řeknu 14 minus 3 rovná se a teďka si tam pomohu. 11. Rozumíte? Já si myslím, že ano a hned se přesvědčíme v následujícím cvičení.